vás vítám u dalšího videa a tentokrát teda na to nejsem sama, je tady se mnou moje mamka a já doufám, že si ji pamatujete, my jsme spolu dělali MotherTech a jestli jste ho neviděli, já vám ho dám dolů. A tak, to je takový jako background zatím. A protože strašně jste si žádali, aby mamka udělala svoje svatý grály, já jsem minule dělala svoje. A vzhledem k tomu, že přece jenom asi naše svatý grály se budou trošku lišit, už jenom kvůli věkovému rozdílu, že jo, tak podobně logicky, tak si myslím, že to bude docela zajímavý. No, ještě než se do toho pustíme, tak já, když jsem dělala svoje svatý grály, tak jsem tam tak mě naznačovala takovou tu omáčku ohledně takového toho, jako co jsou to svatý grály, jako proč se třeba mění a tak podobně. Tak jestli náhodou vám prostě něco třeba přijde divný, tak se podívejte tam, já vám to taky dám dolů. Ať jako prostě můžeme začít v klidu. Tak, no. První make-up teda, oblíbený teďkon. Nevím, jak to mám ukázat. No, to dáme asi blíž. Vy ho určitě znáte, já už jsem ho měla taky ve svých svatých grálech. Je to Rimmel Match Perfection, taky máš nejsvětlejší odstín. Určitě, no prostě má světlou pleť. Je fakt, že občas je problém pro mě najít make-up, který je jako správným odstínem. I když je pro všechny. I když teda teď už přece jenom jakoby v letě se opálím třeba víc, takže už to není tak hrozný, už měla jsem ještě o odstín světlejší pleť a to opravdu byl problém. A říkám si, že ještě jako jsou přece jenom světlejší lidi, než jsem měla. No to určitě jsou, teď jako já myslím, že spousta holek třeba, co jsou zrzaví, tak mají úplně takovou průsvitnou zlatou tleť. No. A já si vůbec nemyslím, že bych byla nejsvětlejší a přesto teda většinou mám minimálně nejsvětlejší make-up. No. Málo kdy najdu, třeba i když teda pravda, tady další svatý grál, pudr od Bourjois. Eclair Minéral, já si myslím, že po tobě několikrát jako zdědila takovej ten už úplně vymladý pudr, který byl vypoužívaný a byl tady na takový ten prstýnek. Ale tady chci říct tu historku, že jsem měla opravdu ten tohle 0,2 vanilka, jo, a měla jsem jedničku a někde jsem si koupila, protože jedničku neměla, tak jsem zkusila dvojku a pak jsem ti ji dala, protože prostě na mě byla moc tmavá, ale no, teď už mám dvojku, ale tehdy jsem měla ještě jedničku. Jo, no tak proto jsem ji měla. A proto jsem ji měla. Nějaký starý tutoriál, a pak jsem ji vrátila, říkám je a já jsem jí to dala. Korektor. Tak, korektor, já dostal jsem od tebe tento korektor. Což je Catrice Retouch Light Reflecting Concealer. A když potřebuju korektor, samozřejmě zase určitě ten nejsvětlejší odstín, pochopitelně, ale když potřebuju korektor, tak tenhle ten mám ráda, nicméně musím říct, že většinou korektor nemám problém s pletí a většinou nemám problém moc s kruhama pod očima, takže většinou korektor až tak jako moc nepotřebuju. Jo, že maximálně vyřeším, a ten jsem nevzala, maximálně vyřeším zesvětlení jakoby pod očima tím. Mamka používá Berryem průhledný pudr. Průhledný pudr, on je fakt jako takový hodně světlounký. On není průhledný, ale jako není takový jako, že se tváří, že je průhledný, ale furt přece jenom hodně světlej. Tak. A to mě úplně stačí i na ten klasický make-up, tohle, co to je takový, jenom takový nenápadný zesvětlení. Ještě můžu dalšímu? No, můžeš dalšímu, můžeš přeškapat, já ti to dobře. Jo, to jsem ráda, protože tohle je jakoby nejoblíbenější produkt z hlediska dlouhodobého používání, protože to už opravdu modrý labelo, světle modrý. Já mám pocit, že co jsem malá, no, tak si pamatuju, že to mama používá. Prostě to jsem se ještě ani nemalovala snad. Tohle prostě modrý labelo. A já ti musím zakryt obličej, byste za rok zapustili. Ne, ale je pak ještě tmavomodrý a tohle to je hydratační. Jo, dřív bylo tmavě modrý, no, to je obyčejný a tohle světle modrý je hydratační. No a to mě třeba jako vůbec, já nevím, já tady to labo jako moc nemusím. No, já mám radši jiný jako patlátka Narty. Ale a tady to mi zrovna jako nesedí, ale vím, že ty ho používáš fakt jako od té doby, co vím,
Tak ho prostě modrý labelo je naprosto nosa. Ale koukám, rtěnku tady nemám, protože rtěnku to je takový podle nálady, podle počasního roční, podle počasí, podle ročního období, podle toho, co si vemu na sebe. Sice mám, jako by řekla, hodně velmi podobných odstínů, když se takhle jako jsi tak dá nazvat. Jo, protože prostě mám oblíbenou nějakou škálu a s tím moc nevybočuju, ale prostě Cvrček, ti pípá mobil. Tak já ti ho dojdu no. Tak musíš povědět o bordinkách, to nevadí. No. takže rtěnku prostě nemám nějakou extrémně oblíbenou střídám. Ale mám oblíbený, docela ráda používám nějaký lesky. A teď zrovna, a spíš mi jde o tu barvu, teď zrovna mám tady od Klinik takový balzám. Jo, ten já jsem kupovala mamce na výprodej a je to, mělo by to být podobný MAC Delight odstín, ale je to Dazzle Gloss nebo Cream Gloss, Cream Sheen Gloss, já nevím, jak se to přesně. Ne, Sheen tam není, to je, ne. Jenom je, není tam žádný Sheen. Tak to bylo Cream Gloss, nebo něco takovýho. Jo. A je to v podstatě přesně jako tamhle barva, ona ačkoliv teda jako... Tadleta teda, že tě opravím, no. Tadleta je o malinko teplejší. Maličko teplejší, jo. Ale no, jakoby je to stejná ta, jakoby... Je to stejný typ, je to prostě to v tým škále. No, mně přijde, že to je jako, jak se říká, že jsou rtěnky jako moerty, ale hezčí. No, tak tohle je přesně. Tak tohle je ještě možná jako moerty, ale hezčí a o trošku tmavší ségra, jako. Že jakoby taková, jako to je taková ta rodina, ve kterých těch, když okolo dáš, který se většinou jako když si tam točíš. Když si dáš jenom tenhle lesk, tak si myslím, že je jako v podstatě velmi, velmi nenápadný, přesně odpovídá tomu moerty, ale jenom lepší. Je fakt, že já občas, když mám takový, jako nemám čas, tak jako nahodím nějakou tmavou rtěnku a pak skončím u toho, že vytáhnu tu svou úplně nejčernější rtěnku, kterou mám. A pak se ve finále nadávám, protože to dělám díl, než kdybych si dělala nějaký zběsný kouřivý líčení. Protože prostě opravuju ty rty úplně jako, aby byly úplně... A já mám pocit, že nikdy to neudělám symetricky, ale... No, já mám pocit, že občas se mi to párkrát povedlo a to jsem pak vždycky nadšená, že to musím napočít na blog, abych se pochlubila. Že se mi to jako podařilo, ale je fakt, že jako čím tmavší rtěnka, tím pomalu větší peklo to jako nanést, tak aby to mělo ten efekt, jako aby to nevypadalo prostě, já nevím, že někdo prostě se zmaloval šíleně, prostě nevím. No a já to vypadalo to fakt jako hezky. Nevím, necítím se v tom jako v těch tmavých rtěnkách, možná někdy k tomu dojdu. No, člověče, to by mě zajímalo, prostě. Nikdy jsem těch tmavých rtěnce vlastně asi neviděla. No tak můžeš to ale někdy to vyzkoušíme, ale... Můžeš to vyzkoušíme. Ale ne před kamerou. Jak jsem zmalovala svoji matku. Tak co tady máme ještě? Tak jdem na oči, tak začneme. Teď momentálně používám primer od Too Faced. Shadow Insurance, dost ominule k Vánoc. Ne, ale jsem si fakt spokojená, protože dala bych si ten primer, i kdybych si neměla líčit oči, protože prostě když tam má člověk takový nějaký drobný žilky, nebo většinou ty víčka se tak jako vylesknou, tak tohle to nádherně zmatní a jako sjednotí tu barvu těch víček, takže i kdybych si třeba dělala jenom linky, což nenosím, nicméně kdybych to nosila, tak si ho stejně dám, protože prostě podle mýho ty víčka vypadají líp, i když na tom nejsou žádný stíny. To je jakoby třeba benefit, který já ještě jakoby, teď bude znít jakoby vošklivě, ale já ho ještě jakoby neocením, protože jo, já mám víčka jakoby poměrně mastný a lesknou se mi, ale tak jako stejně to není nic jakoby tak jakoby strašného. Či prostě, když si udělala... jako do růžová víčka. Jo, no to já právě jakoby tolik ne, ono to přijde podle mě teda, jo, ale tak jakoby, že to je třeba věc, kterou já asi ještě u těch primerů jakoby tolik neocením. Ale tenhle ten já se ho plánuju koupit, protože já jsem teď dodělala Urban Decay Primer Potion, který mně to přijde, že jako ne, moc povyku pro nic. Já mám ještě od paletky, ještě jsem ho nenašla. Ještě jsem nenašla. Ještě jsem ho ani neskusila, člověče. No tak to něco proč tak to... tenhle a předtím jsem měla, že něco jiného a to a tak tenhle ten je já se na něj brousím zuby, no, že prostě jakoby teďko, jak jsem dodělala ten Urban Decay, tak já si myslím, že tenhle ten bude lepší, určitě podle mě i levnější, ale mě koupíte u nás nefoře. Urban Decay musíte prostě objednávat, anebo si ho dovíst prostě z ciziny a tady to zajdete do Sephory, stojí to 300, 350 maximálně, myslím. No, tak dobrý, tak dál. Oči, no jo. Stíny tady.
Jako já jsem ukazovala podle mě jednu věc, která vám byla úplně jasná, že vám ukážu, tak máma ukáže její ségru. Jo, to je úplně jasný, protože prostě to je asi jako, kdybych vzala na oči, tak je to opravdu ta nejoblíbenější věc. No a samozřejmě tam úplně nejoblíbenější a možná je to vidět od Stín Tees. Ten je určitě nejvíc vymletej, stejně jako Butikol. A Butikol je taky vymletá a vymletá je ještě kvůli tomu, že ji používám nejen jako highlighter na oči, ale jako highlighter i na tváře, takhle tady na ty lícní kosti. Co jsem říkala já, že jde? Jo, ale třeba i v létě, když jako velmi lehkej dotek štětcem do half-baked, taky nevypadá. To je i v Naked jedničce. Když jsem jako hodně opálená, tak to vypadá dobře. Jo, dokonce jsem to řešila, hele, v Chorvatsku se mi nechtělo malovat, tak jsem takhle vždycky ještě dala tvářenku, tady ten half-baked a sluneční brýle. Protože stejně sluníčko. No, jo, právě proto to je nejlepší na léti, že ho jako neřešíš moc. No, Tees má mamka dokonce i v Monu, natolik jí má ráda, že mě má v Monu na cestování. Protože mi bylo jasný, že už jako asi dojde, a stejně když cestuju, si nakonec mám to, protože prostě tam použiju i jiný. Když si mám zvýraznit, jako spíš sjednotit obočí, protože si obočí stejně barvím, takže tak zase Tees. No a někdy Lucka se mi smála, že použiju i tu Bastet. Prostě, protože ona je třpitivá. No, ale není tak moc, já myslím, že to na tom obočí vidět. Ne, jako na tom, mám to ukázám, no tak, když vidíš, že se to jako netřpití, říkám, no netřpití, a oni to v tu chvíli a říkám, když si použila tu druhou nejtmavší, ta je třpitivá, úplně, no aha, úplně perfektní moc. Já na to přišla totiž někde na dovolení, jsem fakt měla jenom tuhle paletku, nebo spíš, že jsem se balila a mohla jsem si vzít, ještě jsem měla od BH Cosmetics takovou... Takovou to, co si namícháte. Trošku světlejší barvu a mě se nechtělo brát tu další paletku, tak jsem říkala, tak vemu Tees a pak mě přišla Tees jako světlá dost, tak jsem zkusila Bastet, protože tam prostě jiná tmavá, matná, hnědá není. No, tak druhý absolutně bych řekla, no tak to je úplně nováček. No jasně, to už je taky štětec to... A štětec je takovýhle rohatej chlupáč, který prostě je takový příjemný chamelon, který je umí ztrácet a je docela precizní, mi přijde. Pro mě je to prostě naprosto ideální tvar na, no pro ten nadočnicový oblouk. Do očního důlku, ne, pravda, no. Ne, tak ještě jenom je to Sigma S70. Ty ostatní se v podstatě dají nahradit, tenhle je nenahraditelný. Tak. No a ještě teda tady máme dvě Mona. Dvě Mona, který je, jedno je Kiko odstín, poeticky nazvaný 201. Máma si totiž včera akorát v náplně, to mě štvou ty má názvy, něco jsme se bavili o názvech stínů a... Jo, potom, co potom přijde o Grigri, který je prostě hrozně divný název, ale máma říká, no, nejhorší na tom Kiko, a říkám, proč, no, jak nemáte názvy, třeba já mám 201, říkám, no vidíš to, ale jak si to pamatuješ, jo? Jo, protože jsi mi říkala, že si mám pamatovat, co používám. A je to taková... Je vidět, že ho používám. No, je vidět, no. Ne, má krásný takový jako studený, nebo jako... On právě není tak studený, já bych řekla, že jednak jako je studenější, ale je, mám ještě mnoho studený, který třeba mají podobný a jsou víc ještě studený, ten od Estée Lauder, ten nepoužívám nakonec moc tolik, jako tenhle, ten mně přijde neutrální. Je to taková hrozně příjemná jako světlonka... Starorůžová. Přesně jsem říkala, že starorůžová. A má nádherný jako takový růžovoučko, bělavo. Ale to chci říct, že to je šín. Hezký lesk. Zatímco třeba v Naked 1 je ta, myslím, Sin se jmenuje. Jo. No. A ta má, ale ta je hrozně taková. To je víc metalická. Ta je metalická. No. A mě tohleto vyhovuje, prostě už ne vždy si člověk může dovolit úplně všude metalický barvy, tak tato mě vyhovuje jako víc, že to není metalický, ale že to je jenom ten šín. No a poslední teda Mono. Teďkon oblíbenec, který si jaký pamatujete z nákupu, když jsem se vrátila já z Francie. A to je tady ten krásný stín, který se jmenuje Grigri. Já jsem ti právě říkala, jak jsme se o tom bavili, že Gri vlastně... Gris. Psáno Gris, ale tady teda to se jmenuje Grigri bez S, ale že to znamená francouzský šedý, takže možná se to jmenuje proto. Asi jako proto, ale jako já jsem samozřejmě hledala, jestli náhodou v nějakém jazyce neznamená něco Gri.
Ale přišla jsem na to, ne? Jako je fakt, že Grace mě nenapadlo, že by Francouz něco přepsal do toho, jak se to čte a jak se to píše. To jsem se ani neopovážela jako pomyslet. Takže tak, ale jako musím říct, že tenhle stín občas si trošku jako nadávám, že jsem si ho nekoupila, taky jsem tě vůbec dala, protože je nádherný. Ale upřímně řečeno, úplně... jako z té jarní kolekce od Chanel, ten highlighter se mi taky moc líbil. Já jsem dostala od mamky právě, ten highlighter je to taky můj jediný rozjasňovač, jako můj svatý grál. Takže ten, jestli se na to video podíváte, nebo jestli to vidíte, tak víte, o čem mluvím. A ten mi dává máma a taky to bylo taky to jako, no tak si to teda mám. A já to mám s tímhle s tím stínem, jako my se vždycky vozíme jako samý, myslím si, že fakt dobrý věci, jako. Nicméně, já myslím, že máme spoustu věcí, tak samozřejmě no. Ty máš barvy, které já bych si asi nevzala, už jenom vzhledem k věku, ale tak. A tak, ale máme spoustu věcí, myslím, že oblíbených. Které bychom mohli prostřídat a vůbec by nám to nevadilo. Tak. No, že jsou věci určitě, které se líbí nám oběma. Tak já mám ještě článek o tady tom stínu a jsou tam ještě tak fotky a tak, tak zase to bude dole. Ať se fakt pokocháte, protože tohle je úplně, nevím, nádhera. No a počkej tady, jo, anebo tohle. Tak nejdřív ten větší svatý grál. Jo, tak. No, to není až tak... Já myslím, jako větší svatý grál, jako fyzicky větší. Jo, fyzicky. Tak to v tom případě to je tohle. To je tohle. To je tuška na oči od Urban Decay. 24/7 Glide-On Eyeshadow Pencil od stínu Demolition. Od stínu Demolition, říkáš to správně. Máš tam naučený z tý svojí. Taky můj počkej, ale svatý grál. Ty máš jiný. Já mám Perversion. Jo, tak jestli... Ona už je taková malinká, ale už mám koupenou novou. No, tohle už je druhá. Teď už máš koupenou třetí v pořadí. No, tak. No, prostě to je tuška, kterou vím, že si příště koupím zase tuhletu. Že zatímco třeba Vařasenka, kterou tady mám, jo. Což je ta moje slavná Sublime de Chanel, kterou jsem si v podstatě nekoupila. No jasně, ale tak jako mě vyhovovala, ráda jsem ji používala, teď už teda myslím, že končí tak jako její životnost, ale zase si třeba příště koupím nějakou jinou. Protože to já jsem taky říkala, že jakoby moje nejoblíbenější řasenka je většinou ta, která se mi jako poslední líbí na mých řasách. A je jakoby v podstatě skoro jedno, jakoby kolik stojí, ale pokud mi udělá hezký řasy, tak v tu chvíli je moje nejoblíbenější. Ale já jakoby řasenky hrozně ráda objevuju a zkouším nový, zatímco jsou přesně věci, jako prostě tahle tuška od Urban Decay, kde můžu zkoušet nový. A že i ty si jich pár vyzkoušela. A nic se jí prostě nikdy nevyrovná. Nikdy, tečka, jako. Nahodou dokonce jsem jí doporučila kamarádce a jestli s ní spokojená. To je pravda. Tak co, tak který? No samozřejmě ten větší svatý grál, ne velikostí. Takže to je Dallas od Benefitu. Taky můj svatý grál. A to si myslím, že teda takhle tý tvářenky je tam opravdu tolik, že si myslím, že mě ještě bude už nějakou dlouhou dobu ho používám a ještě nějakou dlouhou dobu mi bude trvat. Ale i ta moje. Jo. A než ho spotřebuju, ale věřím tomu, že kdybych jako ho vypotřebovala, že si koupím další. Je fakt, že akorát se mamka neskalíčila, říkám, tyjo, Dallas, tyjo, to není fakt se... Ale jako kontura, fakt... prostě... A je takový ten hamelo. Myslím, že jde skoro ke všemu, no. A ne, fakt je úplně úžasná. No. No a poslední teda? Poslední je od Narsum Multiple. Od stínu Orgasm, taková klasika. A... Ne, jako mám už ho dlouho, určitě ho používám. Tyjo, tohle to je podle mě nejdýl, jakože fakt jedna z věcí, kterou máš úplně nejdýl. No, přemýšlím, ten Dallas mám stejně dlouho určitě. Jo. Aha, No jo. No tak jo. Ale já vím, že prostě, ale já mám fakt je ten netikyšim jako... Ale zatímco, myslím si, že ten Dallas používám prostě určitě častěji, a někdy ten Dallas jako použiju k tomu. Člověče, ale jako ty ho používáš prakticky, jako vždycky, když se líčíš, tak ho použiješ. No a... Říkám 90%. Zase tak říkám ti, že je toho tam Dallas. To by ale podle mě jako pomohlo míň než mě a to já ho používám jako... Ne sporadicky, ale tak jako prostě mám toho, že ho víc takhle oblíbený. Nevím, ale prostě tohle je bezedný, Tak mně to tak přijde, i ta krabička tak působí, já nevím, nikdy jsem nekoukala, kolik to má gramů. Hele, standardně nějakých kolik, 10, ne. Já to tam nemůžu mít. 70 to bude mít.
Ale... Ne, 12, to má 12. Hmm, tak proto možná. Já myslím, že ty, že od Macu takový ty prostě highlightery a tak, ty mají klasicky 7 gramů. Hmm. Tak tohle to má 12. Už to je veliký. No a do životní balení. Jo, tak mi to přijde, no ale i z toho Narsu jsem potřebovala... Jako... Centiák. A to už budou 2 roky? To už, no a to už ho mám hodně dlouho. No, centiák. Tak prostě ten si myslím, že by taky asi vydrží ještě hodně dlouho. Tak jo, tak to je teda všechno. Já doufám, že jste dostali třeba pokovat, jo, chápu, že pokovat vám prostě třeba není 20 úplně jako mě, tak že jste dostali pár jakoby tipů třeba na to, co by mohlo být i pro vás. Já si myslím, že ty věci jakoby nápadem nebo takovou tu jako svojí filozofií se jakoby tolik jakoby nerešej, že máš, taky máš naked, taky máš Dallas. Určitě. Stejný make-up máš i jako já, že jakoby prostě ty věci nejsou až ani jakoby o tolik jiný. Jo, to jsem si vzpomněla, že jsem přemýšlela, když jsme my točili ten tag a zjistila jsem, že to bylo zhruba před rokem. Že to bylo rok a já nevím, třeba měsíc zpátky, nebo takovýho. No, tak si prostě můžete říct, jestli jako třeba mám chcete vidět zase až za rok a nebo už někdy blíž. Jestli to vydržím. Jestli to vydržím, jo takhle. Já myslím, jako jestli to vydržíš, že by se třeba neudržela a řekla, půjdem točit video. To ne, spíš, že bych se třásla. Ok. No tak jo, tak to teda všechno. A mějte se jako vždycky hezky a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.